Tu zase řadí se mi to lákala, nemohla jsem vůbec nic pokládat. Mimochodem, já jsem Goky. Strašně se to vyslovuje. Jinak dostal jsem se konečně tomu piráta jsem viděl z lodi. Teď je tam moje loďka. No, ukáž, co je vevnitř, určitě nic. Mám pravdu? Jo, mám. Tak, jdem dál a dál a dál. Můj exit a můj exit. Exit. Mám já. A tohle nevím, to je. Tročky šinda. Laglo. Lisbonová, výborně. To je skvělá zpráva. Zrovna přemýšlím nad skvělý dárky. Laglo se mi. Musíš přijít do nemocnice, abych ti to mohl. Laglo se mi to. Hodně se mi to laglo. Diamondy. Rychle. Tak a jdu to vytěžit. Barba, chci, aby tam byl jeden. Juhu. Je, a je tady aspoň víc. Kdo něco, tohle je hora moje přítelkyně, která mi dává diamanty. Ukaž. 8. Tak, máme jich přesně 8. Podíváme se do baťůžku, do batohu, malého batohu, a nemáme moc juhu. Tak, ukaž. Co tady to je? Mám puštěný teorii, ale nevím, co tam dávají. No. Světe, to už 5 želez mám. Ale aspoň si je peču. To je teda divnej tik-tak, sledujo. To ne, kámo, to nemohl být tik-tak. To nebyla exploze svěžisky. To byla fakt bomba. Tak. No, uděláme si teda. Ukaž 4 dostanem, takže my budeme mít na gatě, ale do já nechci. Tam byli. Jsou praví. Měl jsem pravdu, měl jsem si několik nechat. Je schody k diamantům. Kdyby něco, to není Herobrine, to se takhle jako zjevuje. Teta. Ukaž, mám 1 diamond, jsme borci. Je další diamond, máme 2 diamondy. Teda budeme mít 2 diamondy. No, žádný kolem sebe nemá. Ukaž, kouknem sem. Je, a jdem těšit železo. Jdem na železo. Jdem na železo. Kopem železo. I když je to můj první exit. Docela se mi to seká. To je vyhrát, kdybych dostal lepší kompo. Mikuláš mi pomohl třídit tam dušenky. No, jenom jeden. To je
je nuda. Když nedostanu hodně, je to nuda. Studená krev na nic. Juchý. Juhu. Hej, neměla jsem tady nějakou komoru? Jo, měl, konečně. 50. Máš to za 229. Mám jenom 2 diamondy, takže si uděláme diamond match. Simočo. A než se nám to upeče, jdem si udělat ten diamond match. Myslím, že tohle napíšu tam. Diamond match. Tak zabiju je. A prohledám tady ten sněhový biom. Protože ve sněhovém biomu bývají vždycky věže. No ale první prozkoumám, počkejte. Oj, jestli to teda půjde. Jo! Spaven point máme. Tak, jdem si vyrobit Chris. Měla jsem ještě lehko bez sluchátek, chápete to, že? No já, to teda speciální káva ode mě. Ten nápad mám od chytrého doktora Bonsta. Co jste to dal té závislého heroina? Ano, to je ono. Měl jste ho připravený v pačce. Přesně jak jste říkal, dal se do kulice, pečlivý podněžnou dál. Tak, mám přesně na gatě. Něco tady smrdí. A tu se nebolí. Tak s tím mě nikdo nezastaví. Diamond bench. Power bench. Čekejte chvíli tady. Všem jste dal na Lobson? Ano. Máte ponětí, jak je nebezpečné? Přečetl jsem si návod těplou pěkně. Může to uškodit pouze těm, kdo mají poškozená játra a ledviny, takže tím nám arachny vypadává. A těhotným ženám. Pane bože, mě jste dal čaj. No? Jak jste to věděl? To je přeci jasné. Také jde otcem, ale ne, nebojte se. Vaše tajemství je v bezpečí. Lisbonová! Skvěle načasováno, než včas, otevřeš si dále. Dal se mi něco dokázat. Jsem zpátky. Doufám, že se mi to upeklo. Jo. 5. Bam! Čeč gagat. Co? Lisbonová, rychle. Přestaň. Pojďte je. Ne. No. Já chci pěkně železné bodky. Ale ta káva. Jen do té kávy vůbec nic nedal. Potřeboval vylákat vrata a povedlo se. No dobře, já přiznávám, že jsem kradla léky a zbytek jsem ředila vodou, ale to neznamená, že jsem vrah. Můžete se pustit trochu čerstvého vzduchu? Je tu dusno. Kdy jste začala brát? Už na praxi. Ukaž Moc hop. nespali. Jak měl člověk zůstat bdělý, aby fungoval? A pak jsem potřebovala něco dalšího. Napis lazuji neberem. Duchu neotvíráme. Já nemám problém. Držím se v pohodě. Ukaž. Potřebujeme ještě 4 železa, abych měl komplet želez brnko. Kompletní železný brnko. Doufám, že tady najdu diamond. Železo. Newton revizi na operačním. A
a našel nějaké nesrovnalosti stačí za pacienta. Ukaž. Myslím, že na kompletní brnko stačí jenom... Tak, já nevím, mám 24, že se trošku železný. Prostě, jak chcete, jako brnko ústí všeho 24. Zlato! Kostlivců neotvíráme ani v žádném případě. Ale goldům ano. Chcem si vydělat. Tak ty mě chceš teda zabíjet lukem, že jo? A běž dolů. A nebo nahoru. Můžete mi dostat cestu. Ale radši bych dolů. Jet. Doznání Hydriové Golenka bude zítra deportován. Setká se s Aratným a jeho. Jo? Mám dobrý náš. Když Vysali hodili za to, že vyměnil přístroj za ledvinu, doufejme, že jejich transplantační program bude pokračovat čestně. Na světě je spousta doktorů, jako je Krik. Ne to. Ještě něco. Chci, abys věděl, že mé znovu jmenování nezpochybňuje tvé schopnosti. Byla to skvělá práce. Já vím. Tak pojďte dovnitř. Chceme se jen zeptat. Jestli se chcete objímat, pak odpověď. Jdeme na stanici oslavit návrh článku. Přidáte se. Děkuji vám. Nemůžu. Mám moc práce s přípravou na schůzi s vedením. Příště. Dobro. Čus. Dobro. A zombie. Zombie party. Zombie party. Zombie party. A jsi mrtvej. Tady jste. Jo, tady jste. Sakra, kde seš? Nechci vás Zombie party. Jen se vám chtěl říct. Uvidím se u